UAZ Buchanka 2206, krásný výrobek z ulanovského automobilového závodu. Auto se vymyslelo v roce 1958. Tohle auto za mnou je rok výroby 2021. Jdem se podívat. Tato Buchanka má speciální retro dvoubarevné lakování, který dodává jedinečnost. Na tomto kusu jsou viditelné i homologační úpravy, jako je denní svícení, snížené boční blinkry a další drobnosti. Na dnešní dobu zapadlá kola působí poměrně neobvykle, jako by karosérie byla položena na podvozek úplně jiného, menšího auta. Nicméně díky těmto zapadlým kolům zůstává Buchanka stále čistá i po průjezdu fakt velkým blátem. Pracoviště řidiče je velmi jednoduché a přímočaré. Sedačka je posuvná a nastavitelná, vlevo je vidět tlačítko na uzamykání zadního diferenciálu. Téměř u spolujezdce jsou dvě páky. Pomocí horní se přiřazuje 4x4 a pomocí dolní je možno zařadit redukci. Buchanka má náporové větrání, které se ovládá touto pákou. Díky tomu se do kabiny dostává za jízdy čerstvý vzduch bez jakéhokoliv hluku větráku. Když člověk jede pomalu a potřebuje využít běžného větráku, tak samozřejmě má to krásné, skvělé zvukové efekty, poslouchejte. Vyklápěcí trojúhelníčky. Haha, to už se dneska jen tak nevidí. Dílenské zpracování Buchanky je odpovídající místu výroby a její ceně. Některá místa vypadají, jako bych se já učil svářet, následně vyklepávat kladivem. Lícování dveří, křivě nalepené těsnění a další detaily mají samozřejmě vliv i na funkci auta. Když se zavírají dveře, tak je potřeba získat pravý ruský grift. Odlitky pantů taky nejsou dokonalé, ale zase mají mazničky, takže při pravidelné údržbě nebudou někdy vrzat a nezareznou. Další luxusní prvek jsou dva schůdky. Přední náprava je tuhá, ustavená na listových pružinách. Krásně jednoduchá, skoro nerozbitná náprava. Spodek motoru a převodovky je velmi dobře zakryt oplechováním a rozhodně je to uděláno o dost lépe než na novém Wrangleru. A tady je krásně vidět jednoduchý pákový systém zatáčení. Zadní náprava je ještě jednodušší a má uzamykatelný zadní diferenciál. Na podvozku je opravdu vidět, že auto je připravené do nejtvrdších podmínek. A jediné, co by mohlo být lepší, je vedení přední části výfuku. Tak jdem. Tahle Buchanka, ve které sedíme, kterou jedu, tak ta byla vyrobená v roce 2021. Takže vlastně je to veterán, který je úplně nový. Skvělý auto. Na ten provoz, na který byl vymyšlen, to znamená tyhle cesty, po kterých teďka jedeme, polní, hrbolatý, funguje výborně, efektivně využitý prostor v Buchance. Obestavěný vlastně na velikosti běžného auta, můžete vozit 9 lidí. 9 dělníků, nebo případně nějaké expediční šílence. Teď jsem dal ze 4kolky dvoukolku. Jinak s Buchankou jde dosahovat běžných
cestovních rychlostí v rámci limitu. Teďka třeba jedeme po okresce zhruba 80 km v hodině. Je to v rámci možností komfortní jízda. Jako to auto na to, že z roku 1958 tak funguje velmi podobně jako třeba Škoda 105. Samozřejmě tady mírně vyšší hladina hluku, ale ne za stolik, jak by člověk čekal. Přece jenom odhlučnění není špatný. Na to, jaký je to typ auta. Jediné, co má své specifikum, je řazení, kdy je jako dobrý šlapat spojku dvakrát, protože ta řadící páka díky lanovodům, který vedou k převodovce dozadu, tak je prostě poměrně velmi nepřesná. Vidíte, že jsem díky motoru, který se nachází tady pode mnou, tak jsem vlastně narvaný na okýnku. Mezeru nad mojí hlavou, mezera není úplně největší, ale o hlavu se nebouchám. Vzadu pro pasažéry je to horší. Tam lidi s vyšší postavou opravdu se občas do té hlavy majznou nepříjemně. Buchanka je překvapivě pohodlná a relativně tichá. Pro někoho, kdo má rád auto vybočující z davu z dnešních sterilních aut a chce auto, které projede naprosto cokoliv, ve kterém lze komfortně kempovat, tak je Buchanka jasná volba.